Čau, moje jméno je Fosko Alma a vítám vás u prvního dílu videoseriálu o hudební produkci a o songách, který já mám rád. V každém díle bych vám chtěl přiblížit, jak jsem dělal na určitém songu, ať z mýho alba nebo z nějakého dalšího alba, který jsem produkoval, co mě k tomu inspirovalo, jak jsem postupoval při skládání, co jsem k tomu použil za nástroje, jestli jenom klávesy, jestli to byl čistě sampling, nebo jestli jsem hrál na kytaru, nebo jsem použil MPCčko a tak dále. A v tomhletom prvním dílu bych se chtěl věnovat songu, který se jmenuje 5 minut a hostovala na něm Charlotte. Takže první asi tak bych chtěl mluvit o tom, co mě k tomu songu inspirovalo. Takový prvotní impuls k tomu složit nějaký kytarový, rockový beat bylo pravděpodobně song Rock and Roll od Avril Lavigne, ať se to zdá zajímavý, protože spoustu lidí si možná myslí, že mě k tomu inspiroval song Survival od Eminema. Vlastně líbil se mě ten rytmus bicích, to tempo, v hlavě mě hnedka vyskočilo, tyhle, do toho by se fakt jako dobře rapovalo, to by mohlo být dobrý, nikdy jsem nic podobného neudělal, proč to teda jako neskusit? Jsem jednou takhle byl ve studiu, říkám si, něco ty vole složím a asi jsem si nějakým způsobem rozpomněl na ten rockový rytmus. Vzal jsem si kytaru a začal jsem si brnkat. Jo, ono největší sranda je totiž to, že já když jsem to skládal, tak já jsem to vlastně složil o nějaký 4 tóniny níž. Napsal jsem do toho text, nahrál jsem to a ve chvíli, kdy jsem to vlastně pustil Charlotte s tím, že jsem měl napsaný i refrén pro ní, tak ona to zaspívala a já jsem tak nad tím přemýšlel a říkám, tyjo, není to na tebe nízko? A ona, no, jako docela jo, tak jsem celý to instro vzal, hodil jsem ho o 4 tóny vejš, ona to do toho zkusila znova zaspívat a sedělo jí to. Takže já jsem to pak znova přenahrával a proto teďka, když jsem si pustil to YouTube, tak jsem si vlastně uvědomil, že to bylo složené prostě v úplně jiný tónině, takže to nebudu porovnávat asi pravděpodobně s tím originálem a zahraju to tak, jak jsem to asi hrál původně. Což bylo teda něco jako... Ty píčo. Ty už jsem úplně zapomněl zase, jak se hraje na kytaru. Já to vůbec nemůžu vzpomenout. Každopádně jsou to takhle jednoduchý power chordy. Já nejsem kytarista, já jsem sice hrál několik let na klavír, no ale na kytaru jsem nikdy se neučil, takže já kytaru mám vysloveně proto, abych si zahrál takovýhle jenom akordovky jako doprovody, ale právě, že když jsem skládal těch 5 minut, tak se mi to hrozně moc líbilo a použil jsem to, co jsem si vlastně nahrál. No, teď to na chvilku odložím a mohli bychom teda udělat takovou srandu, že já ten beat složím narychlo úplně od znova, zarapuju do toho kousek. Nejsem si jistý přesně, jaký to mělo tempo. Každopádně tady si vezmu cable zapojím ho do kytary, zkusím jestli... Yes. Takže potom, když se to prostě jako zapojí, tak už to samozřejmě zní trošičku líp. Takže pustím si tady tik, tam nahrávání. Budu nahrávat. Takže takhle. Ten beat jsem původně složil pro nějakou zpěvačku a vlastně ten beat pak hrozně dlouho ležel, protože se vůbec nepoužil. Až pak jsem na něj třeba po roce narazil a říkám si, ty vole, to je fakt dobrý vlastně, to je fakt dobrý. A v tu chvíli
jsem nějak začínal pracovat na albu Foskoismus 2 a říkám si, to je přesně ono. To je ten single, který já udělám jako první, protože to je nejlepší věc, co prostě můžu udělat. K tomu já jsem hrozně dlouhou dobu přemýšlel nad tématem, protože tak dobrý beat jsem nechtěl vysloveně skurvit nějakou jako píčovinou. A jednou takhle prostě jsem se ráno probudil a měl jsem fakt špatný den, fakt se mě skurvilo, co se mohlo, nastaralo mě spoustu věcí a já si říkám, ty vole, to je ono, to je prostě ono. Já napíšu o tom, že se prostě ráno probudím a všechno se mě prostě sere, ale to neznamená, že budu mít prostě špatný den a začal jsem psát. Někdy se to stane, že vstaneš a hnedka ráno dostaneš, osu tě zase chce válet v bahni a smát se jak blázen. O tom to je, vlastně napsal jsem těchto pár řádků a říkám si, to je ono. Jelikož jsem na tom songu dělal s Charlotou, tak jsem jí poprosil, jestli by k tomu songu taky něco neřekla, takže tady to máte. Zdraví tě Charlota podruhé, jelikož mistr Alma nezapl foťák. Takže chtěla bych vám říct nějaké věci, co se týče tracku 5 minut, na kterém jsem se společně s Foskem podílela. Ten track jako takový, když jsem ho slyšela poprvé, tak by dost připomněl písničky ve stylu Avril Lavigne, něco takový víc rockovějšího, což v té době bylo pro mě super, jelikož jsem dělala na Vdově a ty věci byly víc rapový a zpívaný. Tak tohleto jsem věděla, že se tam budu moc zase hlasově trošku odvázat, bylo to něco jiného. Takže když jsme to pak i sfinalizovali s tou hudební linkou a se vším, tak jsem s tím byla strašně moc spokojená a je do teďka, je to jeden z mých nejoblíbenějších songů, vlastně i na show, protože opravdu je nadupanej a ty lidi na to jedou a přijde mi to prostě fajn. Doufám, že do budoucna bude víc takovýchhle věcí rockovější, kde se bude moc vyblbnout a celkově ten koncept bude zajímavý a jiný, než co normálně děláme. Tak teď si úplně nejsem jistý, o kolik obsahu jsme přišli, ale nazvučil jsem si kytaru, dodávám k tomu bicí. Dodáme k tomu ještě nějaký hajtky. Přesně si nepamatuju, jaký hajtky tam byly. Dejme tomu, že nějaký takovýhle. Takhle nějak zněl základ. Ještě potom tam samozřejmě má být basa. Já tady mám připravený klávesy, ale nemám je úplně jakože propojený. Tady trošku změním kabeláž. Zapnu další přístroje. Nahrajeme tam nějakou basu, takže já tady teďka jdu hledat nějakou basu. Takže když jsem našel basu, tak ji tam nahraju. Jasný. Takže nahrávám. Takhle mám nahranou basu. Ještě tam v tom beatu je takovej synťáček. Ten synťák vlastně začne, když se rozjede beat se slokou. A teď jsem tam měl nějaký takovej lead v refrénu. Jako jsem tam měl teda ještě jinak light. Takovýhle tam je vlastně lead v refrénu, kterýho si asi málo kdo všimne, protože přesto je vokálová linka. Úplně na konci tracku to Charlotta podpořila tím, že tu melodii vlastně zaspívala. Jo, takže tohle to byl takový základ toho beatu. Yo,
někdy se to stane, že vstaneš a hnedka ránu dostaneš, osud tě zase chce válet bahni a smát se jak blázen. Je to ďábel, co rád někdy dělá, že jsme přátelé, ale má v ruce pánev a bez otávek tě flákne. Každý z nás to zná, je to ten zákon schválnosti, že rázem podělá se, co se podělat dá. Takže se nám sype na hlavu krám, padej trámy, ale my stojíme dál jako blázni, protože dokud bude hrát. Dámy a páni, připijím si na plány, co máme a odpálíme párty, dokud bude hrát. Tenhle song, tak zapomenem na to, co nás stalo. A v 5 minutách budem žít na poru jako blázni a cítit jenom blaho. Takže každopádně díky, že jste se na to podívali, doufám, že se vám to aspoň trošičku líbilo a přemýšlím nad tím, že bych v příštím díle stejným způsobem vám ukázal beat a celkově song Zdi, protože to je jeden z mých dalších oblíbených songů, takže se na to můžete těšit a celkově bych vám chtěl přiblížit to, jak skládám hudbu, co všecko se mně líbí, co to pro mě znamená, takže doufám, že se vám to bude líbit a sledujte můj Facebook, sledujte můj Instagram, ať víte všechno první, protože v tuto chvíli dělám na novém albu, který se jmenuje Codex a tam ke každému songu taky budu dělat asi pravděpodobně takovýhle video, takže peace.